Frank fanoušek nejde furt. Ale jo. Ale nejde fanoušek. Jak se tam dává, my jsme řekli na ten kapsel debilní. No, konečně. Škořec. Frankovi stojí pér. No, nejde to vidět. To je třeba originální, a to už někdo má. Co? Fanoušek? Nejde vidět. Jsme Frank. Jdi do prdele. Tak vyslaná, ne? Natočíme Frankovu nos. Počkej. Ty vole. Ještě zuby. Ukáž zuby. Franko, neblbni. Tak si ho přiblížíme. Podívej se na... Ty vole. To je oko. Ty vole, kde jsou? To teda jo. Ještě co natočíme. Ukaž ucho. Ucho. Ucho nic. Co mám natočit? Frankovou patu, ukaž patu. Ukaž tady. Pojď na prdelku, pojď Franko. Pojď tam prdel. Franky prdeláč. Ahoj. Aspoň ahoj, můžeš končit. Ahoj. Jak se máš, Franko? Nádherně. Co děláš? Co? Co? Co to je toto? Tohle jsi to vypojil. Hej, pojď. To je v prdeli, to už jako konec. Končíš. Ty ukaž ten svůj mobil. Ty ho natáčá. Natáčá, ty to normální. Ale já se skryju pod něho mobil. A hovno vidí. Kusí díru tam má. Natočíme Frankovo oko. Jak na tebe trafne jedno natáčení. Jo, no. Já si tam smazat, ale. Jasné, dáme to na YouTube. Jak Barču. A Hynika. No. Tak nás zamávej. Ale Hynek určitě chtěl, že? Tak nechtěl, tak nás zamávej nakonec. Ahoj, Františku. Jdi do prdele.